Studenti střední hotelové školy v Šilherovicích si o svém sexuálním životě udělají jasno. Lépe řečeno, budou se zodpovědněji rozhodovat o tom, jak se chránit zejména při pohlavním styku. Ve škole totiž vyslechli přednášku o viru HIV, který propuká v neléčitelnou nemoc AIDS. Že jsme tady na toto učiliště nebo na tuto školu informovat žáky o prevenci, v podstatě hlavně o AIDS. Vzhledem k tomu, že 1. prosince je Mezinárodní den boje proti HIV AIDS. Tato nemoc nebo tento virus se v poslední době v republice strašně šíří a prevence opravdu podle statistik od roku 1991 šíleně ubývá. Dotýkáme se tam i problému drog, vztahů, promiskuity a podobně. Je to zaměřené na problém ve světě, v České republice i tady ve vašem kraji, protože žel počet HIV pozitivní v České republice prudce stoupá. S tím je spojeno i to, že děcka mají možnost se zeptat anonymně ve formě dotazů na papírky nebo přijít i soukromně nebo potom e-maily a jsou to dost otevřené a intimní dotazy z jejich životů. Určitě je to přínosem, protože v současné době AIDS hrozí opět a myslím si, že prevence není nikdy dost. Nicméně mladí lidé podceňují riziko, podceňují nebezpečí a myslím si, že je velmi důležité, že jim někdo tady tohle riziko nebezpečí připomene a hlavně způsoby, jak ho eliminovat, jak se bránit a omezit tady tohle riziko. Příčinou nákazy je nejen nechráněný pohlavní styk, ale také znečištěné stříkačky narkomanů. Preventivní akci na této škole uspořádala společnost ACET, která se snaží mladé lidi poučit o této nemoci a pomoci jim v desnázích. Zejména to jsou dívky, které třeba chodí s klukama, ty kluci delší dobu už aplikují drogy, zejména marihuanu, mění se jejich životní styl, jejich myšlení, jejich přemýšlení, dívky mají o ně strach a bojí se, co bude dál. Další otázka je, to jsou ty letmý vztahy, kdy se spolu vyspí a teď mají otazníky o tom, jestli jsou nebo nejsou infikovány, kam můžou jít na testy, co mají dělat, jak dlouho budou žít. Jsou tam i otázky třeba o tom, když čekají na výsledky testů, tak otázky o sebevraždě. Ze Šilhařovic Simona Janíková.